Tak a teď slibovaný rychlý krimi přehled tedy kriminálních událostí. A ta první krimi zpráva je o Vrběticích. Ne, nebojte se, že by se ve Vrběticích, což je obec na Zlínsku, stala zase nějaká tragédie. Stačila ta z roku 2014. V roce 2014, jak známo, vybuchl. Muniční sklad ve vrběticích a napáchal obrovské škody. Obrovské škody samozřejmě na majetku, v tom areálu toho muničního skladu, ale také v okolních obcích. Za A to byl šok, a za B to napáchalo velké materiální škody. A stát teď očekává, 8 tisíc žádostí o očkodnění, což je střízlivý odhad od lidí, kteří v okolních obcích žili v té době. Ono podmínkou přiznání nebo podání té žádosti, a termín začíná teď, je trvalý pobyt mezi lety 2014 a 2020 v těch pěti obcích. Tak. Celková částka může dosáhnout dohromady až 300 milionů korun, protože limit pro jednu osobu je 90 tisíc korun. Ty vrbětice jsou za a, strašlivá tragédie a mě zaráží, že ta možnost očkodnění přichází až teď. Jo. Teď po tom obrovském průšvihu, kdy na jaře Jan Hamáček v kauze vrbětice údajně, údajně, Chtěl letět do Moskvy a celou tu věc ututlat. Pamatujete si na to, jak bylo objednáno letadlo? Byl objednán bývalý předseda slovenského parlamentu, respektive pozván do delegace. Bylo všechno vyjednáno, byly dojednány ty letové trasy letadla z Prahy do Moskvy. A nikam se neletělo, protože mezi tím praskla skutečnost, že za výbuchem ve verbětickém skladu byly dva ruský agenti, nějaký Čepiga a Myškin. Jo. A Jan Hamáček to vysvětloval tím, že prý se připravovalo vyhoštění ruských diplomatů. Dohromady jich bylo vyhoštěno 170 a celá ta kamufláž s tou cestou byla jenom kamufláž. Málo kdo tomu věřil. Jo. Málo kdo věřil Janu Hamáčkovi, k ostatně to se i projevilo ve volbách. Spíše převažoval názor, že Jan Hamáček tam skutečně jet chtěl. A nějakým způsobem tuhle záležitost jako urovnat, jinými slovy, vyměnit mlčení české strany za nějakou protislužbu. Hovořilo se o dodávkách vakcíny Sputnik a podobně. Co je na tom pravdy, to nevím. Samozřejmě nevím. Policie to šetří a šetřit nějakou dobu ještě bude celou tuhle tu věc. A předpokládám, že pak budeme seznámeni s výsledkem policejního šetření. Ale ten souběžný problém odškodnění těch lidí, je neuvěřitelný. Už to trvá sedm let a teprve teď se můžou dávat žádosti a bude jich tedy, jak jsem říkal, osm tisíc. Já vás o každém posunu v kauze Vrbětice samozřejmě budu informovat. Daňové podvody. Daňové podvody v největším rozsahu se páchají na zboží, které podléhá spotřební dani a současně dani z přidané hodnoty DPH. Takové zboží typicky je alkohol, cigarety a pohonné hmoty. Také největší daňové škody jsou napáchány při podvodech s pohonými hmotami, cigaretami a alkoholem. Ten důvod je jednoduchý. Lidé, kteří na černo prodávají pohonné hmoty, alkohol nebo cigarety, žádají o trochu nižší cenu, než je běžná cena takového zboží, která ovšem obsahuje spotřební daň a daň z přidané hodnoty. A celou tu částku si nechají, jinými slovy, dosahují pohádkových zisků. Na rozdíl od podnikatelů a výrobců třeba tabáku, cigaret, pohoných hmot a nebo alkoholu, kteří řádně odvádějí daň z přidané hodnoty a spotřební daň. Přesně z tohoto důvodu je podvádění na daních u těchto komodit nejpopulárnější. Tak. A teď na Frídecko místecku kriminalisté odhalili nelegální továrnu na cigarety. Poslouchejte dobře. Nelegální továrna, kterou vlastnili nebo za kterou stáli Češi a Ukrajinci, měla potenciál vyrobit 40 milionů cigaret. Každou minutu byla schopná vyrábět 2000 kusů cigaret pokud je koupen normální tabák a normální materiál jako papír a podobně, tak de facto konečný spotřebitel by rozdíl nepoznal. Velký rozdíl by poznali tihleti daňoví podvodníci, protože daň, která jinak končí na finančním úřadu, by skončila v jejich kapsách. Kriminalisté dopočítali, že ta potenciální škoda, je 140 milionů korun. Tak, jestli už nějaké cigarety vyrobili, to ta policejní zpráva neuvádí, každopádně s tím je útrum a tihleti chytráci, kteří chtěli vydělat 140 milionů korun, sedí v policejní cele. Tak a teď jedna těžkou věřitelná zpráva. Polská policie, polské úřady vyhlásili mezinárodní pátrání a vydali zatýkač na Jacka Piotra Javorka, 52 letého muže, který je důvodně podezřelý strojnásobné vraždy. Poslouchejte. On pracoval v Německu a v souvislosti s pandemí se vrátil do Polska, do obce Čenstochová v Polsku, nedaleko českých hranic. A tam se údajně nepohodl se svým bratrem a se svými příbuznými o dělení dědictví. Dědictví o peníze. Domníval se, že jemu náleží větší díl než jeho bratrovi. A přitom u svého bratra po návratu z Německa bydlel. Vzal střelnou zbraň a zastřelil svého bratra, jeho manželku a 17-letého chlapce. Jediný z rodiny, který přežil, byl 13-letý chlapec, kterému se podařilo schovat ve skříni. A poté, co vrah odešel, vrah jeho rodičů a bratra odešel, tak v šoku běžel k sousedům a řekl jim, co se stalo. Ten 52-letý Javorek uprchl. A polská policie se domnívá, že není vyloučeno, že překročil hranice do České republiky a je na území České republiky. Takže česká policie po něm pátrá také. Tak a to bylo všechno z dnešních Krimi zpráv a teď vámi oblíbené zprávy z lesklého světa Celebrit.